To je milé. Miluji modrou barvu. A modrý dort. To je osud. A já miluji růžovou. Holčičí. A můj dort je růžový. S jahodama. To je tak skvělé. Wow. To jsou velké barevné dorty. A proč je nemám nějaké černé nedorozumění? Doufám, že aspoň dobrý. To se dozvíš o něco později, okay. Protože já chci začít první. Mám dort s dobrý želé očima. Můžu se s nimi hrát a pak je sníst. Skvělý. Tím, co se budeš hrát, můžeme ti nějaké želé ukrást. Ruce pryč. Kdo vám dovolil na můj dort? A moje oči. Ani se nepoužijte. Dobrá, dobrá, neječ. Vy jste se pomátli. Přijdu se s ním sama. Jakoby jí mizeli v puse. To je ale rychlost. Jo, mě to chutná. Ani nevíte, jak moc. No, poslední. To je tak velký. A je taky nejlepší na chuť. Je to vůbec možné tak rychle jíst? Podívejte, jako bych měla třetí oko. To jo, fakt. Super. Tak oči bychom měli. Teď je čas na dort. Ten klim je tak dobrý. A už vím, jak ho co nejrychleji sníst. Koukejte. Mary, vidíš to? Úplně se mi z toho točí hlava. Jo, mě taky. Tak, nem jsem dojedla. Mary, podívej se ten hnusný dort. To není pravda, měl jsem moc dobrý dort. Jen mi prostě závidíte. A ten jiný korpus už jsem mohla jenom vyhodit. No dobrá, teď jsem měl se dělá. Doufám, že bereme jeho dortu nějak nevlivní jeho chuť. Podle mě je ten dort nechutný. To si vymýšlíš, vůbec není špatný. Je dobrý, asi tý. Jo, ale proč necháváš tu černou brokolici? Protože ji nemůžu vystát. Stačí mi ten lahodný dort. O čem to mluvíš? Musíš sníst všechno. Taková jsou pravidla. A Suzy, neboj nudná, prosím tě. Já jsem se najedl, jsem sytý. To musíš sníst. Ne, nebudu to. Nechceš to jíst sám? Tak já ti pomůžu. Tady máš brindáček, já tě teďka nakrmím. Koukej, co mám. Otevřu si pusu. Teď tě nakrmím. No tak, za maminku. Dělej. Hustý, nemusím se už mít ruce. To je tak nechutný, blé. Neznáší brokolici. Za tatínka. Ne, to je hnus, to se prostě nedá. Ale kvůli mamince a tatínkovi musíš jíst. No, jsi šikula. A konečně se i já můžu pustit do svého dortíku. Mám skvělý nápad. Vrátím to mrzí tu brokolici. Proč ten tvůj dortík tak smrdí? Smrdí? Co, to by neměl? Ne, Zaku, to se tě jen zdálo. Co jsi to udělal? Za co? Ty jo, máš nějaké hody pod svém obličeji. A krem taky. No a co? Je to super. A spolu jsem teďka stejně lahodná jako ten dort. O, jasně. Možná nás mě taky nemočíš? Ne, radši ho do sebe naházím. No a my musíme čekat. Jo, no já chci taky dort. Jenom kousek. Pláni, to je parádní věcička. Uvidíme, jak bude fungovat. Je to jednoduchý. Je to obyčejný automat na žvíkačky. Jsem z něho nadšená. Já taky. A šatá, že můj automat na žvíkačky je mnohem větší. Nemůžu ho celý ani obejmout. No vidíš, povedlo se ti to. Hustý. Zatímco Zak objímá svůj automat, já si chci zkusit zahrát a vyhrát pár žvíkaček. Jo, hurá, mám štěstí. Jackpot. Hraju poprvé a už jsem vyhrála jackpot. Úžasný. Ale proč ten automat vydá jenom jednu žvíkačku? Já jich chci víc.
Mňam. Asi musím vyhrát pár jackpotů. Hej, hloupý automat, vůbec nefunguje. Co mám dělat? Jak ty žvejky dostanu? Jasně, musím ten automat rozbít kladivem. Haha, to je kladivo. Vypadá to spíš jako párátko. Myslíš, že je to vtipný? Já vám ukážu, co tady ještě mám. To koukáte, co? Tak s bohem automate. Ahoj, žvejkačky. Jsou všichni celý? Nikomu se nic nestalo? Všechno je v pohodě. Teď už nemusím trpět a můžu prostě snít všechny žvejky. Jsou tak dobré. Koukejte, jak se žvejkačka natahuje. To je taková paráda. Tyjo. Žvejky Suzy vypadají výborně. Takže se rychle dostat žvejky ze svého automatu. Akorát s tím nevím vůbec, jak to udělat. Myslím, že je to moc těžké. Nejde mi to. Že ty nic neumíš. Musíš to dělat pomalu a velmi opatrně. Kam spícháš? Já ti to ukážu. Tak, pomalu, pomalu. Každá žvíka musí propadnout otvorem, aby se k nám dokutálela. A je to. Vynalézají Zak opět zachránil situaci. A za to dostane cenu. Podobě všech těch žvejkaček. Cože? Já se bez tebe obejdu. Takže, to máš. Tyjo, to je pohodlný způsob jít žvejky. Žádné špinavé ruce, žádná práce s automatem, stačí jen Zak. Takhle mi děkuješ? Fajn. Aspoň mám před sebou spoustu svých dobrot. Stačí, když dám do automatu jeden peníz a budu mít kupu žvejkaček. Tyjo, vypadá to jak žvejkaček a v automatu jako bych vůbec neubilo. To mi vystačí na dlouho. Všichni měli žvejkačky, ale proč někdo nenapadlo na fouknout bublinu? Já nevím. Ale já jo, protože ty vaše byly mnohem menší. Moje bublina bude největší. Koukejte! Myslím, že ta bublina je až moc velká. Podívej, Zak odletá pryč! Drž ho! To je hrůza, drž ho, Suzy! Zaku, kam letíš? Stůj! Pomozte mi! Ojoj. Jo, to je sranda. Vypadá to, že náš astronaut letí zpátky na zem. Jsem v pohodě, holky. Nic se nestalo. Zaku, ty jsi tak vtipný. Kalo, ty máš tamhle. Jehla, na co mi bude? Já nevím. Já taky ne. Myslím, že balancích nás čeká něco dobrýho. Ať jsem první, kdo to vyzkouší. Okay, here we go. Jdem na to. Pláni, to nejsem takhle velké dobroty, jsou to Skittles. To je úžasný a je jich tolik. Super. Já je prostě miluju. Chci je vysát všechny najednou. Mňam, to je dobrota. Hustý. Tak zaklou teďka ty. Jo, podle štítku na balonku na mě čeká čokoládový syrup. A ten se nelépe jí s waflemi. Takže si nastavím jednu wafli, aby to bylo pohodlnější. Sakra! Protože nevolal na mě. Jo, z toho wafli se to trochu nevypočítal. Měl si dát víc doleva. Fakt vtipný. A víte, co je fakt super? Že teďka budu nosit super čokoládový knírek. Jo, ty jsi však dítě. Možná kočička? To vůbec není vtipný. Ale no tak, sama je teda nuda. A radši si dám wafly. A co mám dělat já? Když propíchnu balonek, ta fanta se mě vylije.
Myslíš, že bych mohla tu fantu pít polonku? To by to bylo mnohem pohodlnější. Pohodlnější a chutnější. Hej, co děláte? Jděte pryč od mé fanty. Silo koma. Kéž bych jí mohl dát za vyučenou. To je ono, to je nápad. Raz, dva, tři. Co jsi to udělal? Jsem sám mokrá ulepená. Nemáš být hladová. Voní to jako čokoláda. Musíme se ujistit. Tady je všechno i tak jasné. Máme velký štěstí. Wow, další mňamky. Awesome. To jsou tak krásné koblihy. Ten gumový méďa vypadá taky skvěle. Cool. Sýr mám ráda. Okay. Ale nejsem si jistá, jestli se bude hodit k té čokoládě. Co se děje? Moje fontána se stala sírovou. How sweet. Juchu, teď se mi to opravdu líbí. Myslím, že jsem udělala ukvapené závěry. Méďo, nedívej se na to. Let's go. Já vím, komu se to bude líbit. Myši, bojím se jich. Nevšímejte se toho, moji maličcí, dejte si. My jsme všechno snědli. Konečně to skončilo. Teď můj tak. Donaty s čokoládou jsou tu nejlepší kombinací všech dob. Ta fontána zrůžovila. To je taková hodná poleva. Namočíme všechny najednou. Báječný. Nemůžu se nebažit. Bylo to super. Okay. Zůstal jsem jen já. Začněme, Méďo. Páni, fontana zmodrala. To je zázrak. To je skvělé doplnění k marmeládovému Méďovi. To se mi líbí. Pokračujme. To je štěstí. Andy, co je to s tebou? Proměnil se mimozemštěna. Nechápu, proč tak jíčíte. Co to je? Můj prst? Jak to dělá? Mazec. Teď mám super schopnosti. Kdo je to tu? Je mi špatně. I mně. Jsou tak citlivé. Čeká nás něco kouzelného. Okay. Musíme rychle zjistit, co to bude. Okay, here we go. Wow, burgery. Awesome. Vypadají prostě nádherně. Cool. Wow. Ringo, I love you. Yeah. Já jsem se zamilovala. What? Je tu ale jedno ale. Ty burgery se k té sladké polevě vůbec nehodí. Let's go. Budeme se v tom muset ujistit. Kate, tvůj burger se proměnil. Yahoo! Fantastic! Great! Jo, teď je sladký. How sweet! Teď je z toho burgerový dortík. Jaká lahodná jahůdka. Taky bych ji neodmítnul. Okay. Dobrá, dobrá, nebudu riskovat. Tohle všechno je moje. To je tak sladoučké. How sweet. Nemám slov od radosti. Oh my God! Wow.
To byl ten nejlepší burger, jaký jsem kdy měla. Doufám, že i já budu mít úžasnou proměnu. Něco se pokazilo. Teď je z toho kus ledu. What? A co s tím mám dělat? Nemůžu to ukousnout. It's my turn. Kdybych je měla štěstí. Wow. Yahoo. Hey, you. Ew. Jaký odporný Ew. Zápach. No, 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 please. Jen tohle ne. Plesnivý sýr. Okay. Chutná to ještě hůř, než vypadá. Teď budu zvracet. To je tak nechutné. Nemůžu se na to dívat. Je mi mnohem líp. I když tu knížku budu muset vyhodit. Fontána stále vypadá velmi chutně. To je jisté. Ne, jedné citrony. Nesnáším kyselé. A já mám zase něco marmeládového. Bez urážky, ale to zmrzlina vypadá nejlépe. Může sladká poleva zlepšit tu kyselinu citronovou? Co to je? Vyzkouším to. Vypadá to jako velký bombónek. Měla jsi na mysli kyselý bonbon? Jsem si jistý, že gumové oči budou sladké. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Ale kam se poděli? Tady jsou. Ty oči nás sledují. To se vám jen zdálo. Vypadají skvěle. Nemyslím si. Wow. Hey. Okay. A moje zmrzlina. To je něco jiného. Honem jí polevu polevou. OK, co to tam je? Hledám sem. Oko, bojím se. No, teď vypadám jako jednorožec. To je vynikající. O tom nepochybuju. I'm waiting. Já jsem ready. To je obrovský meloun. No, to je lepší než sedové ryby. Páně, mám zase štěstí. To je lahodný krém. Kde mám začít? Zkusím použít karate. Ten meloun je žlutý. Neobvyklý. Ochutnám ho. Chutná mi to. Budu pokračovat. Sním ještě lžičku. To je pecek. Musím se jich zbavit. Co jsi vymyslela, Emo? Nic zvláštního. Jedna chvíle budeš mým terčem. Perfektní zásah. Bylo by lepší, kdyby se nejraši politovali. Tuhle smradlou rybu musím sníst. Ne, neudělám to. Co je to? Dobrá, OK, budíš. Zkusím to.
Here we go! Fu, to je humus. Nechutný. No. Končím. A já s radostí sním celý svůj dort. Začnu krémem. A teď zkusím všechno dohromady. Kate, když ti tak líbí, tak si to vykoupí hlavičku. Naštval si mě. Byl ten vtip. Moc vtipný. Monika, Betty a Ted si skvěle užívají dnešní den. A nejšťastnější je Ted. To je jasný, když má před sebou takovou horu burgerů. Monika tak rychle snědla svůj. No to je rychlost. Mimochodem, Betty taky může ukázat výkon, protože ona ví, jak burgery rychle zlikvidovat. A ten její výraz. A Ted chce tohle kolo ještě zefektivnit. Postavit věž z burgeru. To je snem každého kluka. Ale jedno je postavit a druhé postarat se, aby věž nespadla. Ups. Nepovedlo se. Ale na báječnou chuť burgeru to nemá vůbec žádný vliv. To myslíte vážně? Mentoské kola. My přece všichni víme, co se po tomhle stane. Se strachem a panikou Ted otevírá plechovku koly. Jo, tenhle výbuch neudělal moc silný dojem. Klidu, vydechneme si? Tede, teď můžeš pít kolu a nebát se. No a bonbon na desert. Teď je řada na Betty. Ano, tady je situace mnohem horší. Velká láhev. Bum! Osvěžující sprška. Škoda, v láhvi skoro nic nezůstalo. A Betty je mokrá od hlavy až k patě. Tak, a teď Monika a její gigantský sud s kolou. Čekáme na super ohromný výbuch. Děti, běžte radši ten obrazovek dál. A to my nevíme, co se stane. O, to je fontána. Všichni to schytali. Ale pozor, nedoporučujeme dělat tento experiment doma. Rodiče by asi nebyli moc nadšení. Zmrzlinu máme. Lžíci máme. Akorát k sobě vůbec nepasují. Zajímavé kombinace to všem dali. Vtipný. Monika to alespoň zkusila. A dobrá. Žít si pryč. Jíst rukama? O, někdy je to neslušné. To jsou maníry. Maníry, nemaníry? Avšak po zmrzce nezůstalo ani památky. Za to teď je v pohodě. Lžíce i zmrzka k sobě skvěle sedí. O, jak je upatlaný. Ble. A teď Betty. Vidro zmrzliny je opravdu obrovské. A takovou minou lžičkou to brýs na věky věku. Kabarádi už se trochu unavili. Jak dlouho už jí? Den? Týden? Celý rok? Ale ne, ona zamrzla. O, co je to tu za maličkou? Ten toho taky nemá moc, upřímně řečeno. Ha, a Betty nemá vůbec nic. Jak je to nespravedlivé, že ano? Monika z toho moc dobrou náladu nemá, ale co se dá dělat? Lepší jeden bonbon, než žádný, že jo?
Tede, a ty si koukám hladový. Ale teď vás něčím udiví. O, no to je trik. Dobrá. A to je vše? A ne. Betty, a na co deštník? OK, počkáme chvíli. Zdá se, že dneska nemá pršet. Obyčejný dešť správně nebude, ale dešť ze Skittles. Ten už začíná. A jestli by všechny srážky byly takové. Dešť z bonbonů, sníh ze zmrzliny, to by byl život. Yeah. Tede, Moniko, a proč se takový naštvaní? No jo, pár bonbonů spadlo tam, kam nemělo, ale... Co pak je to za problém? Za to teď nastal správný čas na parádní hostinu. KitKat, máte rádi tuhle křupou tyčinku? A ještě lepší, pokud je jich víc, tak je to mnohem chutnější. Monika má teď štěstí. Je úplně u vytržení. OK, Moni, uklidni se trošku, stiš se. Teď se rozhodl na nic nečekat a prostě začít jíst svůj KitKat. To křoupání zní jako muzika. Tak, Betty, teď ty. Ona se rozhodla nadělat drahoty a začít maximální požitek od tohoto kola. Oh, vypadá to hrozně. Tak dobrá. A teď to nejzajímavější. Monika a jejich 100 čokoládek. No koukejte na ni. Ona ví přesně, co s tím má dělat. Zajímavý recept. Píšete si? Akorát na to by se potřeboval mít super schopnosti jako Monika. Wow, zajímavá polévka se povedla. Vejce, to nejsou chutné čokoládové tyčinky z předešlého kola. Vejce jsou vejce. Jsou to milovníci vejc? No jo, ne, chápeme. Betty, ty jsi neodvážnější. Začínej. To je děs, syrové vejce rovnou do pusy. Když je to tak protivné. A teď nechce jít jinou cestou. Má nějaký skvělý nápad. No, uvidíme. Hele, kámo, buď opatrnější. Ups. A co z tohohle bude? Koktejl z vajec? A je to dobré? Vypadá to skvěle. Ale chuť je odporná. A co jste si mysleli? Oh no! What? O, co se to děje? Kamarádi, kam jste se to dostali? Zdá se, že je to speciální místo pro ty, co už prošli kolo s vejci. A co se týče tebe, Moni? Víš, že se nemůžeš zdát. Hele, takový epický pád do bazénu plného vajec. Syrová vejce jsou úplně všude. Zajímá mě, jestli se jí povede se z nich někdy umít. No, a smát se kamarádce není moc hezké. A teď by se všichni měli zajít do sprchy, o tom není pochyb. O, chili papričky. S každým kolem je to horší a horší. A jistě, že někdo jich bude mít až příliš hodně. A ten někdo je Ted. Soucítíme. Avšak, když je tohle challenge 100 vrstev, musí se tady sníst úplně všechno.
Betty odkousla maličký kousek papričky a ten jí spaluje pekelným ohněm. Blé. Monika se strachem bere do rukou papričky. Kouše všechny naraz. To je výdrž. Rychle zapít vodou. Teď už chápe, co ho čeká. Akorát nemůže nic udělat. Kousej, kamaráde. Není cesty zpět. Uhasit tento požár může jenom vědro vody. Super, alespoň vody tady je hodně. Chudák Ted. Potřeboval by si odpočinout od všeho, co zažil. Piu. Co? Jenom jedna žvejkačka? A hele, teď je lepší situace. No, a kdo je tu šťastlivec? Tak to je Monča. Blé. Betty nechce na nic čekat. Svěžně dává žvíkačku do pusy a raduje se. What? I když se ukázalo, že ona není až takový mástr ve žvíkání. Za to Ted nám teď ukáže výkon. Věděli jste, že je expert v nafukování obrovských bublin? Ale je tu jeden takový moment. Oni někdy praskají. Tede, musíš ještě trochu trénovat. A Monika na to půjde přímou cestou. Žádné složitosti. Čím víc žíkaček v puse, tím líp. A ona ukáže vychloubači Tedovi, jak se mají správně nafukovat bubliny. Pravděpodobně tohle bude největší bublina v historii lidstva. Jako na letacím balónu se Monika znáší vzhůru. Držte ji! Naviděnou, Moniko, šťastnou cestu! A drž se pevně zubami! Miminko má mladový medvídek. A jenom jeden. A v této misce jich celá kupa. Dobrý. Ale když je jich strašně moc, tak to je nejlepší. Betty nám chce ukázat, jak se mají sladkosti. Jestli jich málo, udělejte z toho nezapomenutelný zážitek. No a Tedovi už se zastesklo po svých milovaných hrách. No a jak jinak, vždyť challenge už se táhne tak dlouho. A teď se nudí. Holky, nebuďte tak nudné. No co vy děláte? Monča je fakt ráda. Jo, je super, když dostaneš tolik marmelády. Můžeš jíst hrstmi. Akorát její chamtivost se jí trochu vymstila. Kamarádi, zdá se, vy jste se všichni dostali do pěkné brindy. No, jaké jsou plány? Jak z ní bude tohle stvá? Ta čokoláda je tak lahodná. Ne, Mary, nemusíš strkat prsty do fontány. Počkejme si na sladkosti. No a je to tady, to je kaktus. A co máš ty? To je hrůza. Neboj se, Mary, má větší štěstí než ty. Jsou to žilé oči? To není fér. Mně to naopak nevadí. Voní tak lákavě. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Oj, s ním dvě najednou. Jsou výborná. A ten barevný had je taky nádherný. Mimochodem, Mary, věděla jsi, že v těch želatanových očích je náplň? Nemusíš se vychlubovat. A teď si stry svážila oko do fontány a rychle je sněz, ať mi dráždí oči. Tohle bude vynikající. Žele a čokoláda, to je moje nejoblíbenější kombinace. Škoda, že ty žele oči nešpily už došly. Ale to nevadí, mám jich víc. Mary, podívej. Teď se můj žele špíz promění na čokoládový. To vypadá tak lákavě. Musím to dobrotu rychle sníst, než mi někdo sebere. A Mary už se na mě dívá skrz prsty. Kate má takový štěstí.
Tuhle dobrotu bych mohla jíst navždy. A nevšímala bych si ničeho jiného. Jedno oko za druhým. Vždyť nemůžu přestat. Dobrá, Mary, dojedla jsem. A to už si začaly zdíhat sliny, co? A ty máš čokoládu po svém obličeji. Žádný problém. Jedna a všechno je pryč. Oj, teď ji mám na ruce. Musím to napravit. Ach tak, Kate. Asi nastal čas ochutnat můj kaktus. Au, ten je tak pichlavý. Možná, že když ho namočím do čokolády, už nebude tak pichlavý. Budu to muset vyzkoušet. Ne, stejně to bude píchat. Vykoupu ho v čokoládě ještě jednou. Co to děláš, Mary? Mám to. Podívejte se na to. Vypadá to jako zmrzlinový pohár. Ochutnám to. Mňam. A nejlepší na tom je, že je to bezpečné. Ani jedna pechlá bodlina. Mary, nezapomeň, že všechny ty bodliny tam stejně zůstaly. Buď opatrná. No dobrá, varovala jsem tě. Vynikající. Au. Něco mě píchá do pusy. To jsou ty bodliny, ne? Ach jo, dejte za ní dopryč. Mary, já jsem tě varovala. Ještě, že mám s sebou pinzetu. Ukaž mi svůj jazyk. Uvidíme, jestli můžu pomoct. Au, opatrně. Ty jsi měla být opatrnější, než jsi se rozhodla sníst kaktus. Máš pravdu. Už to je? To je skvělý, úžasný, Kate, díky. Žádný problém, kamarádko. O, banán. A sladký posyp. Skvělý. Tentokrát máš mnohem větší štěstí než já. Syrová ryba! Jo, nezávidím ti. Víš co, já začnu první. No co, výborný banánku. Musím tě loupat. A teď tě můžu namočit do čokolády. Banán a čokoláda, to je skvělá kombinace. A teď ho obalím v tom posypu. Tak bude ještě hezčí a chutnější. Wow, dopadlo to úžasně. Nemůžu se dočkat, až ho ochutnám. To je tak vynikající. Teď už vždycky budu jíst banány s čokoládou. A je to, banány už došly. Ale posyp mi ještě zůstal. Mám nápad. Mohli bychom ho nasypat do té fontány. Čokoláda pak bude chutnat ještě líp. Ty, vypadá to úžasně. Páni, ta fontána změnila barvu. Wow, ty jo. To je škoda, že do té krásné fontány musím strkat tu nechutnou rybu. Dobrá, všichni ho později, to se nebudu muset udělat. Vykoupej se v čokoládě, rybko. To je právě docela pěkně. I když stejně se jedná o syrovou rybu. Jen v čokoládě. Dobrá, ochutnám to. Fuj, to je prostě hrozný. Chutná odporně. Je mi špatně. Je mi tě líto, Kate. Jediná ještě horší věc než syrová ryba je syrová ryba v čokoládě. Chudá, Kate. Tomhle kole měla fakt smůlu. Možná, že by něco zlepšilo náladu? Mám to. Kate, vezmi si brčko. A co s ním mám dělat? Já vím. To je skvělý nápad, Mary. Čokoládu můžu pít přímo z fontány. To je strašně dobrý. Souhlasím. Až na to, že ta čokoláda v fontáně dochází. Vyplesl jsem to všechno, Kate. Jo, ale bylo to úžasně dobrý. Wow, to je kukuřice. Opravdu jí musím polívat čokoládou. Huba buba. Já rozhodně žádné otázky nemám. Je dobrá i tak a s čokoládou bude ještě lepší. Nech mě začít jako první. Já rozhodně nikam nespěchám, jde do toho. Uvidíme. Mňam. Naleju tu čokoládu rovnou do krabičky. Teď to zavřu. Pěkně to prohrkám. Ale byla žvejka celá obalená v čokoládě. Páni, to je skvělý. Teď mám čokoládovou žvejku. Chci ji ochutnat. Wow, ty jo, chutná skvěle. Dám si ji celou do pusy. Je vynikající.
A teď je čas na čokoládovou mega bublinu. Pozor. Paráda. A to ještě není všechno, protože mám druhou žvýkačku. No tak ho neběž do fontány. Udělám to samý. Zaliju, zahrkám, zamiluju se do ní a s ní jí s velkou chutí. Skvělý. Ty jíš takovou chutí, Kate. Hoj, a bubliny jsou taky parádní. To je pravda. A jak je na tom tvé kukusice? Je stále tady. Ani nevím, jaký mám jíst. Dobrá, prosím, namočím do čokolády. Možná to bude mňamka. Krásně to voní. Ochutnám. Nic moc. Není to kaktus, ale ani huba buba. A co takhle má úprava této kukusice? V kabelce mám hořák. Zapneme ho a zařejeme. Jestli jsem to správně vypočítala, měl by se z toho povést voňavý, nadýchaný a báječný popcorn. Podívej, Kate, a je taky čokoládový. No, jak chutná. Chutná skvěle. Máme popcorn, což znamená, že se můžeme dívat na zabavná videa. Páni, cooking challenge. Super, to se mi líbí. Nikdy nevíš, kdo nakonec vyhraje. Páni, já taky miluji popcorn. Zatímco je Mary zabrána do videa, může si nějaký ukrást. Au, to u tebe nebylo hezký. Nemáš ke mně líst bez zeptání. Podívej, koukej, to tak zrušující. Fajn, jsi ho sama, lakomče. Této čokoládové fontáně nelze odolat. Je tak lahodná. A sladkosti. Páni, mám sušenky Oreo. Úžasný, a co máš ty? Nemám sladkosti, mám něco kyselýho. Jsou to citrony. Už vidím, jak se budeš tvářit, až je budeš jíst. Jo, to není těžké si představit. Možná, že když citron namočím do čokolády, nebudou tak kyselý. I když o tom dost pochybuju. Ale budu to muset zkusit. Musím to udělat rychle. Ne, stejně to je kyselý. Proč mám dneska takovou smůlu? Ani nevím, co ti na to říct, Mary. Já nemám žádné problémy. O to víc mě to štve. Dobrá, ty kyselý citrone, vlez do fontány. Dám ti druhou šanci. Ne, nic se nezměnilo. Stejně to je kyselý. Dobrá, musím pro se všechny co nejrychleji sníst. Kate, tohle ještě větší utrpení, než si vůbec dokážu představit. Jo, máš pravdu. I když se na to podívám, tak je mi špatně. Zbývá poslední kousek. Ne, už nemůžu. Jej, Mary, proč tak plakat? Tady máš ubrousek. Otři si obličej a budeš zase krásná. Děkuji ti, Kate, jsi tak laskavá. Mary, říkala jsem ti, aby si otřela obličej a ne se vysmrkala. Musím to okamžitě vyhodit, fuj. Mimochodem, mám tu něco k povzbuzení. Moje Oreo. Promiň, Mary, ale nemám čas zabývat se tou hysterií. Čeká na mě pár výborných sušenek. A já je chci rychle sníst. Ale nejdřív je namočím do čokolády. Oreo v čokoládě. To je choco combo. To je výborné. Oreo jsou prostě nejlepší. Počkejte chvíli. Mám nápad. Musíš nesušenky vyjmout z obalu a hezky je rozdrobit. Tomu se bude hodit pár chvatů z karate. A teď úder hlavou. Paráda. Pokračujme. Kate, jsi v pohodě? Rozhodně. Vlastně jsem dostala geniální nápad, víš? Tu čokoládu můžu najít do sáčku s orodrobkama, zapíchnout do něj tyčku a celé to zmrazit. Umíš si představit, co z toho bude? Myslím, že něco opravdu skvělého. Přesně tak. Ale musíme chvíli počkat. Někam přece nespěcháme. Skvělý. Teď to hezky položím do mrazáku. Zaseknu čas. Super. A je to. Je čas se vyndat. Myslím, že se to povedlo. Co si to vymyslela, Kate? Uvidíš. Vezmem to za tyčku. Otočíme to. A sundáme obal. Super.
Podívej, Mary, to je úžasný Oreo nanuk. A je vynikající. A když ho ještě namočím do fontány, bude chutnat ještě líp. Wow. Čokoládová čokoláda s čokoládou. To je tak dobrý, že se od toho nemůžu odtrhnout. Kate, zdá se, že máš potíže. Jsi v pohodě? Jsi zmrzlá, že jo? Tak to ti musím zahřát. No tak, dej si na sebe deku. Výborná zmrzka. Děkuju, Mary. Ráda pomůžu, kámojdo. Kate se to tak užívá. No nic, stejně se nerozdělí. Dej si, Mary. Jsi přece moje zachránkyně. Co pak je to tady? Páni Marshmallows? To je noční můra. Jo, to je jistý. Mám smradlavý sýr. Smůla tak smůla. Mám jeden nápad. Moje Marshmallows mě zachrání od toho smradu. Kate, zbav se toho sýra co nejrychleji, nebo se to udusíme. Opravdu to musím jíst. Mně se vůbec nechce. Když namočím do čokolády, přesně tak smrdět. Myslím, že se nic nezměnilo. Dobrá, kousnu si. Fuj, to je nechutný. Kdo vymyslel tenhle strašný sýr? Tím můžeš krmit ten krysy. Fakt lahůdka. Oj, je mi nějak špatně. Bole, to je smrad. Potřebuji něčím tu tvrdou chuť zajíst. Ach ano, čokoláda. Přesně to, co potřebuju. Skvělý. Ale co, já jsem se zamazala. Musím si dejít nějaký hadr, abych se očistila obličej. What? Hej, Kate, to je moje trička, ne hadr. Mohla si vzít svoje. Kate, jsi vůbec normální? To je trapas. Mary, nechci sníst svoje marshmallows? Správně, moje marshmallows. Vezmu si první tyčku a namočím ji do čokolády. To je skvělý. Vynikající. Co ještě? Zase musím marshmallows namočit. Vynikající. Nemůžu se toho trhnout. No, Mary s takovou chutí. Promiň, Kate, ale marshmallows jsou moje. To znamená, že je s ním sama. Tak, jeden po druhém. Ta chuť je bombastická. Ty jo, jeden zůstal na vrchu fontány. To není dobrý, dostanu tě. Ne tak rychle. Ach tak, blíží se krutý souboj. A vítěz bude mít právo sníst poslední marshmallow. A teď je můj. Ochutnám ho? To je fakt dobrý. No nic, ještě jsem sjedla ostatní. Mimochodem, ještě tu dva mám. Voní skvěle. To je lahoda. Mary vždyť se měla v nose. No a co, to nebylo dobrý? Vypadá to, že mám ten nejmenší talíř. Ale v tomhle případě z čili. Je to to nejlepší, co se mohlo stát. Je tak malý, ale z nějakého důvodu se stejně bojím. Noční můra. Fú, to je tak ostré. O, ježiš, to byla voda. Intuice mi říká, že moje porce není o nic lepší. Má to jen jedno plus. Ta čili paprika se mi hodí k halence. A ještě vím, jak neutralizovat její ostrou chuť. Potřebuju med. Hodně medu. Super. A proč je to hnedka nepadlo? První dojmy jsou skvělé. Ale teď to stejně začíná být ostré. Neboj, že stala tu voda. Díky, Čes. Moc se mi pomohla. Zůstala jsem jen já. To je velikost, kterou jsem fakt nečekala. Odmítám to jíst. Nemáš na výběr. Dobrá, no okej. Okay. Doufám, že se ze mě dostane popel. A když to vůbec není jisté.
Ach ne, došla nám voda. Ještě, že máme hasičák. Ještě, nikdy jsem nebyla tak ráda studené pěně. Děkuju, holky. Tentokrát chci být první. KitKat, to není špatný. Ale proč je tak malý? Ani pod lupou není skoro vidět. No okej, s ním aspoň jeho. Lahodné a smutné. Taková hloupá kombinace. Na mě určitě čeká větší KitKat. Páni, jich hned několik. Betty, musí se mě dělit. No ne, ty už je svoje snědla. To je tak výborné. Jednou sušou se to prostě nenajíš. Vidím, že jsi tak zaujatá, že si ani nevšimneš mých pokusů dostat se k tým KitKat. Emo, já to viděla. Ale nemá žádné důkazy. Stálo to za to. Nechápu, kam se poděly moje sušenky. Musíš být opatrnější. Promiň, Betty, nemohla jsem jí zastavit. No, a já nic nedostala. Stroskotanče. To nemůže být pravda. O, tady je KitKat. O, páni, je tak velký. Věděla jsem, že štěstí se ode mě neodvrátí. Na jeho rozkrájení budu potřebovat skutečnou motorovou pilu. Povedlo se. Konečně to můžu zkusit. Obě poloviny jsou tak vynikající. Škoda, že mi v žaludku zmizely tak brzy. Dieta by ti neuškodila, Jess. Vypadá to, že jsem zase první. Hot dog, ten mi je zrovna k chuti. Mám takový hlad. Doufám, že v tom není nějaký trik. Chutné, ale něco tomu chybí. Jo, kečup. Zkusím to znovu. Tak je to mnohem lepší. Skvělý nápad. Kéž bych taky dostala párek v rohlíku. Wow, ten je tak velký. To se mi líbí. Vypadá velmi chutně. Emma měla pravdu. Je vynikající. Ale chce to ještě více kečupu. Oj, cákla jsem se ho do obličeje. Musíš být opatrnější. Pokusím se tvé chyby neopakovat, Jess. Páni, mega hot dog. To je sen. Wow. Srdce se mi zastaví závistí. Říkáte, že s kečupem je to lepší? Tak ho tam dám pěkně hodně. Aby to bylo pohodlnější, rozdělím ho na půl. Voní skvěle. Budu se oblizovat až za ušima. Je čas jí trochu pokazit tu idylku. Přidáme trochu tabaska do jí hot dogu. To není špatný nápad, Jess. Uvidíme, co nám Betty poví teďka. Jaká neobvyklá chuť. I když celku, to není špatné. Dáš si, Jess? Dobrá, zkusím to. O, to je tak ostré.
neměla si jí podlevat to tabasko. Konečně může začít. Vypadá to trochu děsivě. Myslím, že tohle oko může nahradit pingpongový míček. A dá se jíst. Zábavné a chutné. Teď já. Wow, mám hned několik gumových očí. Všechny jsou tak dobré. Jess mi kazí chuť k jídlu. Promiň, Emo, nechala jsem se unést. Co se to se mnou stalo? Páni, ty máš hned několik očí najednou. O, díky bohu, že to skončilo. Jen ať se mi tohle nestane. Páni, takové obrovské oko. Je tak těžké. Emo, nech toho. Promiňte, nemohla jsem odolat. Ach ne, zasekla se mi tam zuby. Pomůž ti to dostat ven. A padám. Au, bouchla jsem se. Ano, to se moc nepovedlo. Jsem zase první, hurá. Brokolice, to je smůla. Nechci jíst. Za co? Umím si představit, jak je nechutná. Snad nezažiju teďka to samé. Ach ne, je to ještě horší. Musí existovat nějaká cesta ven. A, mám to. Krásné. Ahoj, Betty, to je pro tebe. To je tak milé, děkuju. A až dítě tu brokolice. Dárky se nevracejí, to je neslušné. Bojím se představit, co čeká mě. Bože! Nemyslela jsem si, že brokolice může být vůbec tak obrovská. Popřejte mi štěstí. Jo, to se ti bude hodit. Není to tak špatné. Dokonce se mi to začíná líbit. Jess, vypadá to, že se sama měníš v brokolici. Z naší kámošky se stala brokolice. No to mě podrž. Chci něco dobrého. Čokoládové bonbony se hodí. Ideální forma. Wow. Není to špatné. Ty se máš. Díky, Emo. Teď já. Páni, vypadá to jako čokoládové korálky. Lákají mě. Ani na to nemysl, Jess. To jsou moje bonbony. Jsou tak dobré. Nezastavím se, dokud tě všechny nesním. Teď ty, Emo. Co, já nemám nic? To se není pravda. Na stole nic není. Podívej se víš, Emmy. Tyjo, celý balíček bonbonů. Snesl se na ně přímo z nebe. To je dáreček. Vždycky jsem sněla o tom, že mi zastihne sladký déšť. Skutečné štěstí. Holky, začínám. Kyselá limetka. To víko jsem neměla zvedat. Ukrojím si jenom malý pláteček. To bude určitě lepší, než jí sníst celou. To je tak kyselá. Nemůžu se na to dívat. Myslím, že Jess ještě měla štěstí. Já mám 3 limetky. Myslím, že vím, jak se z toho dostat ven. Uděláme super party.
Nechápu, co jí je. Jsem bláznivá, ničeho se nebojím. I když nejsou tak hrozné, ale velmi šťavnaté. Mám to za sebou. Super, takovou jsem tě ještě nikdy neviděla. No a zůstala jsem jen já. Tyto limetky mohly nakrmit obrovskou hromadu lidí. Ale musíš je sníst sama. A už vím, jak na to. Sledujte a učte se. Udělám z nich osvěžující čerstvou šťávu. Hlavní je přidat více cukru. Zapneme mixer na plný výkon a čekáme. Tak a můžeme to zkusit. Vypadá to nádherně. Ještě pár detailů, kousky ledu a krásné brčko. Ach ano, mám bych zapomněla. Můj oblíbený klobouk. To je jako kdybys byla u moře. Paráda. To má tu věc pořád na rameni? Co budou dělat? A jasně, můžete mi udělat takovýhle dort? Levou zadní, to zvládnu. Vezmu si mouku a mléko. Teď rozbiju dvě vajíčka. Dám tam máslo. A taky cukr. A všechno to hezky promíchám. Povedlo se mi skvělé těsto, viď Wednesday? Ruko, jen do toho. Dej tam mi dřív mouku. Jo, do misky. Pak tam naleš mléko. Pak tam dáš vejce. A nezapomeň taky na cukr. Teď to všechno zamíchej. A já přidám něco svého. Ano, to je rozhodně lepší. To se povedlo, Ruko. Co? Ruka to udělala za ní? Tak jo, Bene. Dej se dohromady. Musí začít vařit. Já si vezmu muffiny, udělám z nich první patro a teďka na ně dám šlehačku a další vrstvu menších muffinů a další šlehačku. To je krása. A ta šlehačka je vynikající. Co to tam ta ruka válí? No, můj dort je skoro hotový. A kde je ruka? Neviděl nikdo? No nevadí, začnu se věnovat dortu. S pomocí mého nože to tady vyříznu. No, aspoň tohle mi ruka nachystala. Trochu sem, trochu tady. A je to opravdový mozek. To je co? Líbí se ti to, Betty? Ha, jasně, růza. Fajn, dort se sám neudělá. Je čas udělat druhé patro. Korpusky pomažu krémem. Nezapomínejte i na boky. A teď ho uhladím stěrkou. Nádhera. Akorát dortu ještě chybí nějaké pěkné ozdobení. Hned to napravíme. Formečky pomažu mléčnou čokoládou. A pro rychlejší stuhnutí postačí tekutý dusík. Teď tam dá nutelu. A lískové oříšky. Pár tahů štětečkem. A mám 100 opravdové M&M's. Velké dám sem. A těmito malými dort posypu. Ach ano, můj dort je dokonalý. To jsem dobrá, že jo, Wednesday? Je to moc sladký. A já si tam dám krev. Ještě víc. No a ještě oči. Co bychom si bez nich počli? To už je lepší. Peč moje duhu. Taky jsem dám taky. To je skvělý dort. Wow, Wednesday. O, tvůj dort vypadá jako živý. Jasně, že je živý. Vždyť je to mozek. Tak už to ochutnej. To je to obrovský dort M&M's. Co to je mozek? Jo, radši začnu barovým dortem. Je to jen šláčka a muffiny.
Je to dobrý, ale není to opravdový dort. Fajn, teďka ochutnám dort šéfky Betty. Wow, to je obrovský bonbon. A je šíleně dobrý. A myslím, že dort bude ještě lepší. Betty, to je výborný. A teď je na čase ochutnat dort Wednesday. Doufám, že to není pravá krev. Počkat. To je jahodový syrup. A tohle jsou oči plněné taky syrupem. To je vynikající. Wow, a samotný dort chutná taky báječně. Wednesday si vítěz. Nemůžu se od něj otrhnout. Gratuluji, Wednesday. Tenhle dort prostě miluju. Počkat, on se hýbe. To je lidská ruka. Ach ne, pomoc, mám jí na hlavě. Sundejte to někdo. A tady si ruko. No, co je to tam? Takže chci těstoviny. A nudle nebo tak něco? To umí dítě. Mám to instantní nudle. Otevřu víko. Nasypu tam koření. A postavím vodu v konvici. To je všechno. Co je na tom? To je ale hrůza. Benzín na talíři sypala nechutné červy. Myslím, že to peč nebude moc chutnat. Nech mě to vyhodit. Vy se takový měkoty. Fajn, udělám jí těstoviny. Jen do téhle želé směsi přidám vodu. A trochu červeného barviva. Mícháme. Teďka ufiknu zahradnickou nůžkou přebytečnou část brček ve sklenici. A zaliju to svou směsí. Zatím rozdělím sušenky Oreo. A dokud se nikdo nedívá, nemůžu si pomoct, ten krém je fakt dobrý. Teď udělám ze sušenek drobenku. Dám ji na talíř. A za tuhle želé dostanu z těch brček. Vypadá to pěkně, jako červíci. Dám ji na svou drobenku. A je to. To jsou špagety, co? Jo, Wednesday je zase ve svém repertoáru. Ale já dělám domácí těstoviny. Tak, teďka ještě uvařím. Dostavu al dente, jak jinak. Proč se tak namáhat? Když stačí už udělané nudle zalít vařící vodou. Tady zavřu víčko. Řekl jsem zavřu víko. Hej, nejde to. A jasně, mám to. Bezpečně to zatavím žehličkou. Haha, uč se, Betty. Kéž bych se měla čemu učit. Tak těstoviny už mám vařené. Teď jdu smažit. To je paráda. Teď je posypu sýrem. A na ozdobu tam dám pár rajčátek. Prostě mistrovské dílo. Tolik práce, moje nudle jsou stejně dobré. Teď je otevřu. Sakra, s tou žličkou jsem to trochu přehnal. Co dělat? Jasně, mám to. Prostě to brčko připevním žvíkačkou. To byl nápad. Tadám, moje nudle jsou hotové. Naše taky. Vy jste toho teda udělali? Začnu s tou nejbezpečnější variantou. Oj, nejsou moc tvrdé. Nějaké suché těstoviny. Fuj, nechutná to nic moc. A tohle jsou červy v hlíně nebo co? Asi nejsou živí. Dá se to ochutnat. Drž se, Paige. Počkat, to je žele a Oreo. Je to výborné. Tak co tam má, Ben? Bydlička mi asi bude k ničemu.
Jestli to správně chápu, tak musím použít brčko, abych propíchla víčko. Fuj, to je žvíkačka. Ochutnám to. Vývar je docela dobrý. A nudle taky. Bene, vyhrál jsi, mi to fakt chutné. Opravdu? Já jsem vyhrál? Jo, takhle se to dělá. Oj, promiň. Co to bude teď? To je ono. Jo, hele, tentokrát chce čokoládovou sušenku. Přesně jako na obrázku. To je lehký. Není co vyrábět. Stačí vnout krabičky. A je to. Dám si jednu. Mňám. A co dělají holky? Tentokrát neprohraju. Vezmu si mouku a mléko. Dvě vajíčka. Všechno to smíchám. A teď musím těsto vyválet. Ale to je pro mě jednoduchá záležitost. Nadarmo jsem se svou vzala svůj oblíbený váleček. Teďka vykrojovátkem vykrojím budoucí sušenky. A těch tvarů několik. Vykrojovátko mě nikdy nesklame. To je krása. Oj! Wednesday, co to tam máš? Jen gilotinu na těsto. Musím ho rozdělit na kousky, ne? A teďka udělám si jeho klobásek prstíčky. A co by to bylo za prsty bez nechtů? Tak, dám mi na plech. A ještě si udělám polevu z cukru, vody a zeleného barviva. Všechno to zamíchám a tou polevou pomažu svoje prsty. No, je čas je upéct. Zapojím dráty a jdeme na to. Jo, to je paráda. A máme upečené. Jak se ti líbí moje pečení, Betty? Neobvyklý. Moje sušenky jsou taky upečené. Teď je musím obalit v čokoládě. A mám tolik barev čokolády, kolik mám formiček. Stačí, když je položím na sebe. A můj hambáč ze sušenek bude hotový. Podívejte se na něj. To je hrozný. Vy jste tak pomalý. Já všechno udělané už celou věčnost. Ale ne. Kam se poděl všechny sušenky? Co mám dělat? Nápad. Udělám jí místo toho toasty. Seženu nutelu z bílé čokolády. Krásně voní. Ale ne. Toasty jsou spálené. No fajn. Namatlám na ně víc nutely. A spojíme. Tyjo, to je jako pravda Oreo. I když má špatný tvar. Ale to hnedka napravím. No, to už je lepší. To je hnusné i pro mě. Fajn, ochutnávej, Paige. Páni, tentokrát jste se opravdu všichni snažili. Teda všichni kromě Bena. Co to vlastně je? To už někdo přede mnou jedl? Fuu, všechno to teče. Ne, díky, to jíst nebudu. Co tam máme dál? Myslím, že to jsou prsty čarodejnice. Ochutnám je. Tyjo, to je moc dobrý. Nemůžu se od nich otrhnout. Dobrá, a teďka ten hamburger. Tolik různých sušenek. Je to jako opravdový hambáč. Tahle houska je výborná. Ochutnám to celé najednou. Je to tak křupavé a tak čokoládové. Tyhle sušenky prostě zbožňuju. Betty, jsi šikulka. Vítězství je tvoje. Opravdu, konečně. No co, to se ani nemůžu už radovat.